Já jsem spíš jako zastáncem takové architektury, která vzbuzuje emoce, která svým tvaroslovím rozehrává určitou hru, než architektura, která je úplně absolutně racionální a pravouhlá. Jsme takový krejčí, který přijde klient a spíš se zaměřujeme na individuální řešení. Přijde klient s nějakým rébusem a naše silná stránka je asi v tom, že se umíme poprat i s některými složitějšími věcmi. Tím, že se snažíme nabídnout komplexní pohled, vlastně i řešení, i služby architekta, protože náš ateliér pojímá nejenom architekty, ale pojímá i stavební inženýry, pojímá designéry, jako i designérku nábytku. To znamená, že snažíme se tím, že jsme takovýto tým, eliminovat to, že se něco naprojektuje stavebně a potom se kvůli interiéru musí předělávat. My jsme 9 let byli architekty pro Českou spořitelnu a vlastně už do existujících prostor jsme navrhovali specializované pobočky. Byly to pro VIP klientelu Erste Private Banking a Erste Premier. A díky Palácu Rytířská jsme získali zakázku, že jsme vlastně byli nejenom jakoby architekti, kteří rolujou už nějaké standardy, které existují, ale vlastně jsme byli tvůrci standardu, to znamená celého toho designu, který se potom roloval nejenom v Čechách, ale i v celé skupině Erste v jiných krajinách. Věřím tomu, že i to je naše silná stránka, že dokážeme ty technologie domyslet tak, aby tam byla ta udržitelnost ve výstavbě, že se o to zajímáme intenzivně, rádi to aplikujeme, máme nějaké realizace za sebou, kde máme nízkoenergetické až téměř pasivní realizace, ale i zároveň jakoby taková udržitelnost v té filozofii, v použití materiálu. Rodinný dům Silver si žije takovým svým zajímavým životem mediálním. Když se vlastně nejvíce rozproudil nějaký zájem médií z různých stran světa po publikování na Arch Daily, takže to byla pro nás čest, že jsme byli vlastně vybráni. Konstrukce využívá OSB desky, ale jinak povrchově jsou všude velmi důsledně použity modřinové na perodrážku desky. Fasáda je normálně jako bez peradrážky s mezerou provětrávací, zhruba centimetr, ale co se týče interiéru, tak jsou to desky na perodrážku, ať už se jedná o strop, stěny anebo podlahu. My jsme si vyzkoušeli jak práci pro velké nadnárodní korporace, tak práci pro soukromé klienty. Cítím teď potřebu možná, že spíš to vyvážit třeba i práci pro veřejnost a práci pro klidně i státní správu ve smyslu, může to být klidně i hravá architektura.